videa, dneska budeme hrát Barry's Prison a vidím, že tady je Alien Base, což je asi dvojka, potom tu jsou nějaký jakoby challenge, my si dáme tady easy, když tak kdybyste chtěli další, tak dejte tady 2 lajky, dáme si third person, protože já to nechci hrát jakoby. A jdeme skákat, jakoby. Už jsem to hrál hodněkrát na jiném účtu a bylo to docela dobrý. Vám řeknu. Docela, jakoby, já tady něco mluvím a neumím u toho chodit. Já jsem toho dohrál až k té Alien Base, nedal jsem těžko, já dal 1, jakoby easy, na té Alien Base a jakoby dal jsem to, no. Vezmu si tady tohle. Zmátím tě, typko, pojď. Chypni, pojď. Dlouho jsem to nehrál, jo, chci říct. Pojď ty tu stěchu. Tak. Pojď ty tu stěchu. Pojď. Se bojí. Berios. No, co tady chodíš, ty tu stěchu? Co tady chodíš? Co tady cváláš? No, co tam cválala? Asi si potom tady něco můžeme koupit za coiny. Když tady je to. Když tady můžeme sbírat coiny. A tady něco je. Baza is beast. OK. Vezmeme si shovel. A jdeme. Ty krása, já jsem rychlej. Já jsem kopáč rychlej. Já jsem Minerman. Ti řeknu. Já jsem Minerman. Ojdi. Já jsem Minerman. Tady je ta lepka, která dala bradu na zem, když mě viděl, jak to skáču. Ty kráso. Tak to byl mega risk. A dal jsem ten risk. Pojeď a popis. No, ti to trvalo. Tak a lezeme. Čau, další tu stěch. Tu stoch. Už jí dořekl, že se tu stej. Neřekl, tak já ti dořeknu, se tu stej. Kámo, tady je nějaký menší obíčko na schodách. Když to dělal v realitě, tak už letím dolů. Protože já bych byl Pablo. Tady něco jde udělat, nejde to rozbít, škoda. Že by to byl secret ending. Tak jedem nahoru. A bude to... Co to bude? Aha. Ne, kámo, tuhle tu část nemám rád. Tam mi nejde vůbec. OK. A pojď. Ty vole. A jde mi to docela? Jde mi to. Dobrý. Jsem good. Kámo, na první pokus jsem to dal. Počkej, já dám trošku zvuky. Já to neslyším vůbec. Proč to neslyším? Jo, aha, už vím. Jo, zase to tolik nemusí řvat, no. Takhle to je v pohodě. Tady je kancelář. Storage room. Počkej, my tam musíme vlastně jít asi. Jo, máme tam jít, koukej. No. Počkej, jenom si vezmeš tohle. Já jsem stěhovák.
Dobrý den, to je stěhovák. Rád posloužím, jsem stěhovák. Počkej, musíme takhle. Takhle. Přesně. Že jo. Yes, přesně. Jakoby zatím jsem neumřel, myslím. Počkej, já nevím, jestli jsem umřel. Jsem to zapomněl. A myslím, že jsem neumřel. Ještě ani jednou. Když tak mi to napište, kolik jsem měl smrtí. Já se kouknu. Ty kráso. Teďka musíme jít to. Kámo, tu se zaže seká, jako mi tady furt jezdíte trady. Oni nemají pro, já jsem se prostě stáhnu z ničeho nic a kašix. Prostě, hele, na kaši. Nevím proč, prostě, ale se na kaši, vole, stáhnu si na kaši, jo. O to zase stáhnu, když mi bylo náhodou 5 to. Když mi bylo 14, to je vlastně 12. To je nějaký hororovky, prostě. Ty kráso, dobrý jump. Tak tam jsem asi neměl jakoby skočit, no, moc. To asi ne, jakoby moc. Boé, zase skočím sem. No, už to nestříká ten point. Wow. Jdeme. Jump. Yes. Ty jsou money. Já chci být bohatý, já si zase vezmu money. Money. I like money. Wow. Go. Ty kráso, na první pokus. Kámo, já to nějak tryhardím, ne? Zatím máme 7 minut, kámo. Tak je moc rychle, kámo. To dám. Kafetéria. Tak pojď, já si vezmu na tebe Fudzuku. Ty Kido, pojď. Nebo tě mají znutím, no. Tak pojď. Ty ksindle. Pojď. Wow. Jsi zechnou, no. Co vidíš? Je to miluju Fudzuku, ty kráso. To je waterside právě, že? Ty kráso, to je waterside. Jo, pro mě, já jsem prostě vítal, já jsem Bůh. Já jsem byl asi Bůh, nebo co se dělo? Otevřeme exit door. Jdeme. Tady jsou nějaký lasery. Lasermans. To je docela těžký. Ani ne. Easy. Já nechci teďka umřít s Fudzukou. Já se vezmu tohle, proč ne? Díky. Vezmu si to znova. A vezmu si to na cestu, proč ne? Jdeme. Ne, mě to zmizelo. Nebo jo.
Takový easy boss, jo. Promiň, co to bylo za bosse? Wow, kámo, co to bylo? Bez střihu video. Teď má aspoň free badge. Jedeme. Zapneme klakson, jedem. Ty krás. Já jsem teda to. Tady je nějaký obchod, jdeme do obchodu, ne? Se koukneme prvně. Koukneme se do obchodu. Ty krásu. Dobrý den. Co tady? Here. Co here? Co here? Já ne, jo, už vím, no. My se stejně museli to. Víte co? Připadení! Já vám tady všechno popovídám. Jo, dobrý. Jdeme. Dáme to sem. Jump. What? Jump? Jo, jump. Lezu po železu, nedám pokoj, až tam vlezu. Kamže vlezu? Nevím. Do endu, pro budget. Dejte mi odměnu! Tady jsou milion penízků, já si beru penízky, proč ne? Ty krásu penízků. Neříkej mi, že se tady nic nedá koupit za penízky, že jo? Že se tady dá něco koupit za penízky. Že jo, coin. Kámo, to je strašně drahý, to nikdo nemůže našetřit. Tak já dám. No mám badge, easy. Nikam letíme, dáme to takhle. Nikde jsem. Kde si bery? Jdu to oplivat. Nemůžu být berry. Ale jen berry. To, aha, to stojí zase bobuxy. Já myslím, že to bude něco jako s tou bábou včera. Doom Sky. Night Sky. Dáme se tu, Doom Sky asi. Dáme se Dumb Sky. To je takový. Nice. Oh, Gravity, dáme si hacky, že jo? Ty píšťo. Kde jsem? Můžu padat? Já už padám. Konečně. Tady je prostě týpek. Boha se ztratil, já jsem tady. Padej. Počkej, já to trefím. Yes, trefil jsem to, co je tady. Jo, aha, no, tak to jsme hráli, no. Tak já se tady s váma rozloučím. Pokud chcete hard mod, dejte 2 lajky. Jo, tu babu nechcem vidět. Dejte 2 lajky pro hard mod a uvidíme se příště a zatím čau.